Řeznictví Baxant je tu pro nás už 8 let. Nyní má už jedny z nejmodernějších prodejen v Česku a nespočet spokojených zákazníků. Nabízí profesionální řeznické práce, jejichž využití ocení široká škála klientů, od masozávodů, menších firem až po velké potravinářské řetězce. Prodejny můžete navštívit v Mladé Boleslavi v ulici U stadionu a v Benátkách nad Jizerou v ulici Pražská. Vždy se můžete spolehnout na kvalitu, čerstvost a široký sortiment ve vepřového, hovězího a drůbežího masa z českých chovů. Však se také prodejna nově pyšní oceněním od Svazu zpracovatelů masa. Právě maso se denně bourá přímo v zázemí prodejny. Nakoupit ovšem můžete také uzeniny, bagety, tlačenku, skvělou sekanou, chlebíčky a další lahůdky. A pokud máte čas, ochutnejte hotovky z teplého pultu nebo si pokrm odneste sebou domů. Zboží si můžete rovněž předem objednat. Mezi speciality patří předuzená nebo naložená vepřová kýta, naložené sele, krůta a různé druhy maske grilování. Díky zkušenostem a kvalifikaci se mohou klienti spolehnout také na bohaté znalosti personálu a při výběru si nechat správně poradit. Výhodou je také těsné sousedství s Merhautovo pekařstvím, které nabízí čerstvé, sladké i slané pečivo. Řeznictví Baxant hodlá i nadále sázet na poctivost a všem svým klientům děkuje za přízeň.